Vážení přátelé, dnešní den jsme se potkali k tomu, aby jsme se podívali na osudový rok 1618 a jeho důsledky pro náš národ. Já bych si dovolil přivítat svého dobrého kamaráda Honzu Kumperu, který přijel dneska z Plzně až do Prahy. A musím říct, že je pro mě veliký potěšení, že se můžeme takhle potkat, Honzo. Samozřejmě víš, že naším společným tématem je Jan Amos Komenský. A to je něco, co přesahuje současnost, protože JAK znamená jak. A to je ta otázka, kterou dnes mají úplně všichni. Děkuji ti, Ádo, za pozvání, že jsi mě přivezl do Plzně, tedy z Plzně, že jsi mě přivezl bezpečně po naprosto přecpané dnešní dálnici. A já jsem rád, že se setkáváme nad takovým zajímavým tématem, protože my jsme v poslední době zažili různá tedy výročí, které se týkají českých dějin. Byli jsme svědky i určitého mediálního nebo publicistického zkreslování. Myslím si, že budeme hovořit o takovém klíčovém období, který znamená zlom pro české dějiny, český národ, českou kulturu, český jazyk. A to je především to období 1618 až 1621. Čili samozřejmě asi se ohlédneme i do té starší minulosti českých a evropských dějin, ale toto tříletí krátce za sebou byla velká tedy jubilea. Vždycky tam byla ta 400 let, že? To je tedy začátek 30leté války, pražská defenestrace 1618. Ono to i trošku splývalo potom s tím momentem stoletého jubilea vzniku Československé republiky nebo českého státu a potom vlastně ten 1620 rok vzhledem k pandemii tak to nějak trošku vyšumělo. Já jsem dokonce se měl zúčastnit a pomáhal jsem to trošku zajišťovat ty události rekonstrukce bitvy na Bílé hoře. Vydal jsem k tomu určitý materiál, který mám také sebou, ale bohužel ten ohlas tedy takový nebyl, protože ta bitva se vlastně nemohla konat znovu. Oni se bitvy nikdy nemohou konat ano, znovu a dějiny se nedají napravovat. Ale právě to výročí 400 let prostě nějak víceméně na té bělohorské pláni, který se vyšumělo díky těm restrikcím. No a letos tedy 1621, tím se tento tedy blok tří let uzavírá, protože budeme si zanedlouho, v podstatě za měsíc 21. června, připomínat tu nejznámější nejen českou, ale asi evropskou masovou popravu. To je poprava 27 takzvaných pánů, tedy vůdců českého stavovského povstání proti Habsburkům, kteří byli popraveni, jak známo, na Staroměstském náměstí před Staroměstskou radnicí. To je samozřejmě velice smutná událost, která také ovlivnila následující nejen desetiletí, ale staletí vývoje českých zemí a českého národa. A jenom připomínám, že tato exekuce, takzvaná staroměstská exekuce, byla a myslím, že i jaksi v té hrůznosti nebyla překonána žádnou jinou takhle veřejnou popravou prostě z politických důvodů nebo vůbec takovou popravou na odstrašení případných budoucích oponentů a nepřátel, protože ty různé popravy, které se odehrávaly později, byly často sice velmi kruté, ale byly přece jenom v tom skrytu, kdežto tady ty popravení, tedy vůdcové, alespoň je-li na tom něco pozitivního, tak nebyli zbaveni toho mučednictví, že byli vlastně popraveni veřejně a nikdo jim ten statut tedy toho mučedníka nemohl vzít, jako u některých těch pozdějších politických poprav, které se odehrávaly velmi bizarně někde ve skrytu. Čili já bych řekl, to období 1618 až 1621 je určitým vyvrcholením těch českých dějin, těch dobrých i horších tendencí a zároveň předznamenává dobu, která byla víceméně dosti smutná z hlediska, o tom se jistě budeme bavit, především českého národa, českého jazyka, českého etnika, protože můžeme
tady samozřejmě najít různá hodnocení. A já jsem nakloněn pluralitě názorové a jsem ochoten diskutovat o všem otevřeně, takže vnímám i takové ty signály, že třeba ta porážka stavovského povstání a dejme tomu nástup té habsbursko-katolické kultury třeba přivedl do Čech vyspělou barokní, v podstatě italskou, španělskou kulturu. To je taky pravda, ale já bych řekl, že tady nebudeme pořádat přednášku o dějinách umění, nějakou uměleckou historickou přednášku, ale řekl bych, že nám asi jde o to vylíčit osudy českého národa jako určitého politického subjektu v Evropě a tady bych řekl, že přece jenom to barokní umění při veškeré tedy kráse obdivu, které poznamenalo naši krajinu a které nám i třeba vytváří určitý pocit domova, nemusí vždycky být v souladu s tím osudem českého národa. My už jsme jaksi vzali jaksi v potaz ty události, které byly, ale to je výhoda té historie, že tam je určitá smířlivost časem nebo snaha prostě překlenout ty rozpory, zmírnit ta napětí, ale jak říkám, není omluvou prostě rozvoj třeba výtvarného umění pro určitý úpadek té české státnosti a českého jazyka. To, o čem se tedy hovoří, hlavně potom od doby národního obrození i v současnosti, to je takové to heslo někdy, já se troufnu říct, takové lehce zesměšňované, odčinění Bílé hory, to skutečně je určitým programem toho českého národního obrození, lépe řečeno toho emancipačního zápasu o českou samosprávu nebo samostatnost až do počátku 20. století. Samozřejmě žádná alternativní historie, neboli anglicky i v historii, jako není, neexistuje, ale přece jenom můžeme si připustit různé otázky, kdyby, co by, jak by, ale to moc vědecké tedy není. My musíme brát, jaká tedy byla realita. A já právě i z hlediska toho současného hodnocení, které, jako řeknu, nezačalo před rokem, před 10 lety, ale řeknu tedy upřímně, otevřeně, i když myslím si, že s minulým režimem já ideologicky neměl nic společného. Můj světový názor nebyl marxistický, ale spíš ta moje orientace byla jako českobratrsko-evangelická. Ty jsi hluboce věřící člověk. Ano, věřím teda v Boha a pomáhá mi i třeba, řeknu upřímně, denní modlitba k lepšímu usnutí a k naplánování zítřku. Já se za to nestydím, dnes je taková spíš doba, tak jako trošku to upozadit, aby se člověk neschodil nějak v rámci těch různých alternativních věrouk, ale myslím si, že je dobré, tudíž bez ohledu na to, jak se tedy třeba vyvíjí ty současné dějiny, je dobré, že máme tu pluralitu, ale od 90. let se objevuje takový názor, který všechno, a mě to trošku vadí, protože jsem celý život učitelů dějepisu. Dlouhá léta jsem vedl katedru historie a historii jsem učil i třeba v angličtině ve velmi exotických prostředích, třeba v arabsko-egyptském prostředí nebo v Americe, v USA, v Kanadě. A vím, jak se tedy posouvá, to víme všichni, ten takzvaný diskurs, nebo se tomu říká paradigma učeně, a tím nebudu diváky nějak obtěžovat tím letím, ale posouvá se zejména u mladší generace to chápání minulosti a řekl bych, že je zdravý určitý třeba revizionismus mladších historiků, kteří objevují jiné interpretace, jiné souvislosti, kladou jiné otázky. Na to se samozřejmě někdy nabaluje taková ta publicistika, která se chce zviditelnit, ale má to mít určité meze. Jo, jsou určitá fakta, která nemůžeme zpochybnit a jestliže potom třeba v 90. letech to začalo, vzniká taková ta revize v tom smyslu, ono to začíná už, řekněme, tím středověkem, že nejlepší to bylo v říši a pohroma začíná z husitství
a jakmile jsme se vzdálili říši, nebo jsme se spěčovali tedy Habsburkům, a pak ještě to nešťastné národní obrození, vrcholí to tedy potom, i když si dlouho na Masaryka nikdo netroufl, tak aspoň na Beneše, rok 1918, osudný omyl a tak dále. I určité interpretace, se týká i politických kruhů, takové spíš dezinterpretace druhé světové války, situace v protektorátu, jako v tom, co si tady stěžujete, vy jste tady byli jak ve Švýcarsku, na co si stěžujete, na ty Němce. Zveličování třeba těch událostí po roce 45-48, kde samozřejmě šlo o taky třeba to politické bytí, o tu svobodu, ale nerozlišuje se i mezi tím, už jsem žil dost dlouho, abych to viděl, že ano, socialismus samozřejmě je dlouhá doba a že tam nebyly všechny věci špatné. Já za semaforu jsem studoval a hltal jsem divadlo jako semafor, české filmy, a ty vznikly v 60. letech, tedy jak říkal jeden tedy politik komunistický, že vy děláte za státní peníze protistátní filmy. Čili i ta historiografie, i to umění divadelní, filmové se vyvíjelo, takže nemůžeme říct, že třeba rok 48 až 89 je jedna velká etapa, která se neměnila, že to jako bylo absolutně bezčasí. Šedý a bez tvary. Protože tam jako ten v 60. letech byl velice vývoj pozitivní a já jsem to vnímal jako obrovskou tragédii, tedy ten sovětský zásah neodpustitelný, který skutečně podobně jako, já to beru z hlediska mé generace, trošku zasáhl jak ta Bílá hora do těch českých dějin a samozřejmě včetně té emigrace. A samozřejmě jsem byl velmi šťastný, když potom v roce 89 za studentské stávky jsem mohl vylepit nějaké plakáty z Komenského citáty, že svoboda je nejcennější statek, duchovní statek člověka a podobně, a že nejhorší je tyranie, která jaksi u člověka a jeho svědomí ničí, tak to jsem bral jako, že to jsem aktualizoval možná nehistoricky, ale potom jsem cítil, že se najednou jako až příliš z mého pohledu se ten naruby obrací a v podstatě, to jsem neříkal jenom já, ale řada mých učitelů a kamarádů, že dochází k takové proměně toho chápání v tom duchu, že se objevuje Amerika, to, co třeba hlásala sudetoněmecká a rakouská německá historiografie v 19. století, že Češi se měli dobře za Habsburků, že není důvod, proč měli by se bouřit, že to národní obrození je omyl a i vznik republiky omyl, a zpětně to třeba interpretovali na husitství, že to je taky vybočení z evropských dějin. To je právě určitým způsobem ten pohled, který jako je takový revizionistický a často v některých těch pořadech televizích, dokonce já řeknu rovnou, já nevím, jestli se na to někdo bude dívat a dívá se na to, třeba i v tom velkém pořadu Historie CS, já tenhle ten pohled takový revizionistický cítím, prostě něco jako zviditelnit se na tom, že konečně řekneme o tom husitství taky, jak to bylo, ale to se týká i teda té Bílé hory, že jestli to opravdu byla ta tragédie, jestli to nebylo lepší, že ty Habsburkové vyhráli nejen kvůli tomu hezkému baroku, čili je legitimní o těch dějinách diskutovat, ale já zároveň si říkám, že v té hodnotové pluralitě já budu si razit nějaké svoje právo nebo pojetí vidět ty dějiny. Domnívám se, že poměrně objektivně, i když nikdo není úplně objektivní, ale neupírám tedy právo jiným to nějak jaksi vidět jinak, ale jsem přesvědčen, že je tady něco jako jakási linie předků, na kterou navazujeme, a že bychom měli vidět tu kontinuitu, že ta kontinuita tady nějaká je. A není jenom v tom, že mluvíme česky, tu češtinu jsme nějak zdědili skrze ty své maminky a babičky. A venkov. Venkov, ale v podstatě ty lidé se zase tak svými vlastnostmi nemění a měli bychom si uvědomit, v čem třeba i ten současný český národ, bez ohledu na to, že všichni umí elektroniku a jsou ti mladí daleko chytřejší, co je takovým určitým fundamentem, z čeho tedy ta naše kultura nebo státnost vychází, a že je
podle mě, my nemluvíme o českých dějinách jako takových, ale je zázrak, že takhle malý národ, bych řekl, to je to poselství, který dneska má 10 milionů lidí, že se v té české kotlině na té Moravě udržel, v tom moři, tedy v germánském, dneska to není tak vidět, protože Poláci se posunuli o skoro 1000 kilometrů dál jako na západ do nitra Evropy, takže už nejsme tak kompaktně jaksi obteklí, ale kdyby Česká republika byla jako za situace v roce 1938, tak bychom s tím slovanským Polskem měli hranici pár přeženuto pár desítek kilometrů u Ostravy. Jo. Takže dnes přece jenom nejsme tak obklopeni tím germanofonním světem, ale já to neříkám, protože jako německy umím a že bych nějak proti těm Němcům měl jako na nějaké výrady, jako by prostě vůči jejich kultuře a tak dále, ale byl to ten prvek, ten dominantní a v těch německých dějinách je určitá tendence už ve středověku, ale hlavně v tom novověku toho nadřazení, toho Herrnvolku, který tedy se objevuje v tom 19. století velmi výrazně. A bohužel Habsburkové selhali v tomto, že tomu velkoněmeckému nacionalismu nedokázali zabránit. Už jeden významný historik německý, který sám se zabýval římskými dějinami, tak říkal, že na českou hlavu, tvrdohlavou, platí jenom hůl, jo? Takže prostě ale tam byl takový... Honzo, vezmeš, tak já jako Adolf Inemann a ty jako Jan Kumpera. Jistě. Vidíš, že my tu česko-německou otázku můžeme i dneska vyřešit. Ano. A já si myslím, že právě i Karel Čapek měl připomínku úplně úžasnou, když se ho na německé části Karlovy univerzity, kde přednášel české dějiny německy, studenti před druhou světovou válkou ptali, jako co pořád má s tou významnou českou otázkou, když vlastně všichni významní lékaři, umělci a vojevůdci byli vlastně Němci. Němci případně, to byli Rakušané. Nebo čeští Židi a tak dále. A on říkal, že právě ta přednost tohohle našeho národa je v tom, že přežil všechno, co mu sousedi dělali a to ještě nevěděl, co může přijít. No jistě, takže to bylo to dobře, takhle odlehčili, čili nastolili jsme otázku, zda česká otázka vůbec jako byla, je a bude a ona jako byla, je a bude, protože je to postavení toho malého národa, který si to místo na slunci nějakým způsobem musel prostě zasloužit, najít a zachovat si navzdory třeba různým překážkám, nejenom co zažila ta generace moje a částečně tvoje a generace mých rodičů. A vyšli jsme z toho s různými šrámy, ale vyšli jsme z toho stále jako kulturní národ a jak bych řekl, že přínosem, to je ten komenský hus, ano, těch Čechů je právě v té sféře jako duchovní. Jo. Samozřejmě je architektura, umění, ale řeknu to takhle, gotické katedrály, stavby Karla IV. Jsou skvělé, ale ještě lepší, skvělejší jsou ve Francii, v Poríní. Jo? Renesanci máme taky krásnou, ale ještě lepší renesance v Itálii. Pravda, baroko, díky i vítězství Habsburku na Bílé hoře, prosím, to uznávám, máme velkolepé jako v Bavorsku, ale v té Itálii ještě lepší to baroko, ještě lepší v tom Římě. Jo? Ale to není nic specificky českého. Nemusím teď říkat, že většina těch velkých barokých umělců byli teda Rakušané, Němci, Tyrolani, Italové, což je v pořádku, multikulturní barokní společnost, ale přece jenom v tom národě je určitý takový etos toho národa, který vlastně se vydal na nějakou cestu dějinami v přijetím křesťanství za Přemyslovců 9. 10. století a řekl bych, že ten národ byl poměrně velmi gramotný i samozřejmě díky středověké církvi, která byla v Čechách velice vlivná, s pozitivními i negativními konotacemi. A pokud někde třeba na těch zahraničních školách, nebo co se učí o českých dějinách na středních školách nebo na nějakých kurzech historie, třeba na těch pedagogických fakultách nebo institutech, tak tam nikdy nechybí dvě jména, a to je ten Hus a Komenský. To jsou jména Čechů, kteří se opravdu zasloužili o ty evropské, české, evropské dějiny. Jenom taková, jako bych řekl, vtipná tedy, nebo ona možná není vtipná, ale spíš ironická poznámka.
jeden z takových velkých jako velkoněmeckých megalomanů, který ovšem postavil nádherné zámky, byl Ludvík Bavorský, který pro uvozovkách prošustroval bavorský státní majetek do té míry, že vznikly spekulace, že byl utopen v jezeře Amselze, to je ten stavitel nebo stavebník toho nádherného Neuschwansteinu. I když prošustroval peníze bavorského království, tak dneska Bavoři by mu mohli děkovat tisíckrát, protože to je nejnavštěvovanější památka v Bavorsku vedle Alp, tedy ten Neuschwanstein, to je ten pohádkový hrad, který Walt Disney si vlastně vybral jako takovéto logo pro ty své filmy. No tak jenom chci říct, že tento tedy sám jako obdivovatel Wagnera, takový ten velkoněmecký romantik, jo, že vybudoval ve stylu starého Říma obrovskou budovu. Mimochodem po roce 45 se ta budova měla 1945 zbourat jako projev německého nacismu, nebo spíš bych řekl velkoněmeckého nacionalismu. Jmenuje se to Valhalla. Valhalle, Valhalle, to je takové to germánské nebe. Je to kousek pod Řeznem, jede se tam lodí a je to dobře vidět na tom kopci. Nepřehlednutelná obrovská stavba napodobení na nějakého takového Partenonu, třeba na Akropoli. A tam jsou významné osobnosti, které se zasloužily o německou kulturu. A najdeme tam dva Čechy. Je tam Comenius a je tam Wallenstein, to znamená Wallenstein, kterému Wallenstein, český šlechta, oni to český rod zkomolili Němci z Wallensteina ještě na Wallensteina, takže ano. Ty se zasloužili o německé dějiny, německou kulturu. Je to ten paradox, že vlastně ten Komenský s tím Wallensteinem skutečně málem se potkali. Každopádně tedy Komenský v Jičíně navštívil, nebo Komenský ne, ale jeho teda manželka navštívila Izabelu z Harachu, manželku Wallensteina, a s tou dívkou Kristinou Poňatovskou, která měla té vidiny, takové ty proroctví, tak přemlouvali vlastně Wallensteinovou manželku, ať teda Wallenstein se vrátí k víře svých otců, k jednotě bratrské, jinak, že špatně dopadne, protože ta dívka Kristýna Poňatovská, taková bláznivá mladá puberťačka, se dá říct, ho viděla zkrvaveného někde, jak leží v loži. Ono se to naplnilo, to je u těch proroctví, i u toho Komenského, který věřil, často tak, že oni opravdu, ta proroctví se někdy naplnila a zpětně se pak jak to legitimizuje nebo legalizuje. Takže ten paradox je, že tito dva se měli zasloužit o německou kulturu. Wallenstein sám byl, jak se říkalo německy, Stockbeme, byl to Čech, jeho mateřským jazykem byla němčina, i když v těch podmínkách vojenských velitelský jazyk byla němčina. A rozhodně byl velmi nepopulární u těch německých hodnostářů, kteří vlastně mu házeli klacky pod nohy a diskreditovali ho nakonec natolik, že ho tedy císař dal v podstatě zavraždit. Byla to další taková, já bych řekl, dosti hanebná vražda. Honzo, prosím tě, já jenom chci říct jednu věc. Mně se před lety v roce 90 podařilo být na přednášce v muzeu Jana Amose Komenského v Praze, kde je dneska Valčteňský palác, nebo býval dřív. Ano. A tam bylo muzeum, teď už je tam senát. A tam povídala jedna paní doktorka o tom, že vlastně srovnávala Komenského a Wallensteina. A říkala, že vlastně Komenský byl člověk, který přinesl vlastně pro kulturu evropskou neuvěřitelně důležité věci ohledně vzdělanosti, ohledně duchovních praktik a já nevím čeho všeho, protože jednota bratrská vlastně byla jedna z mála církví vedle katolické církve, která měla vlastní biskupy, měli svůj řád a tak podobně. A vlastně on byl ten šiřitel, aby lidi se domluvili v té Evropě, aby spolupracovali. Zatímco Wallenstein, ač by měl v tu samou dobu jakoby stejné zasvěcení jako Komenský, tak ale byl největší defraudant, protože vlastně on byl strážce pokladu českých stavů. Moravských stavů. Moravských stavů a ty peníze vlastně donesl k císaři pánu. No dokonce zavraždil toho pokladníka a s tou kasou utekl do Vídně. Což je tak, taková paradox a ona říkala, paradox. Že... Je to, byl to člověk samozřejmě naprosto bezzásadový kariérista. Jediná jako jeho pozitivní vlastnost byla, že byl velmi schopný ekonom a organizátor a upřímně řečeno zase to své bohatství nabité všelijakými podvodnými způsoby
mnoho si teda neužil, ale aspoň postavil ten Valštejnský palác a postavil v Jičíně tu svou rezidenci nebo ten Libosad, tam začal stavět. A my se k tomu dostaneme v těch důsledcích Bílé hory, tam je ta tragédie té proměny jazykové a jazykové struktury a vůbec pozemkové struktury šlechty. A já jenom na to jako řeknu, že díky i jeho intrikám, takže on vlastně ten nebyl nevinný, to, jako ne, to se nedá říct. Mohlo se to třeba řešit, ale ta doba byla drsná a byla to politická vražda na objednávku, kterou tedy ti jiní zase udělali ti jeho podřízení, aby ze sebe smetli vinu jako Piccolomini a Galas v tom Chebu, tedy v únoru 34, ale teprve Valštejnovou smrtí a těch jeho českých pomocníků, jako byl Radoslav Vchynský z Vchynic, nebo hlavně tedy Trčka z Lípy, tak ten majetek přešel do těch cizích, já neříkám cizáckých, to je takové zprofanované slovo, ale do rukou jiné, třeba ani ne německojazyčné, jako francouzskojazyčné nebo italskojazyčné šlechty, čili ne konfiskace po Bílé hoře, ale teprve konfiskace Valštejnova majetku, přerozdělili, dalo by se říct, tu etnickou a sociální skladbu té české aristokracie. Ale my vlastně teď jsme zabrousili do těch dvou postav, ale já se ještě vrátím k té předehře těch událostí. Řekl bych, že Češi ve 14. století byli v rámci Evropy velice vyspělým národem. Tady u nás, já neříkám, že třeba u Poláků nebo u Rusů se nerozvíjelo jejich národní písemnictví, ale u nás se od 13. století, tedy od doby posledních Přemyslovců, se objevuje i čeština jako jazyk. Úřední jazyk. Jako úřední ještě ne, ale objevuje se v listinách, v literatuře a 14. století je rozmachem české písemnosti. Je poprvé přeložena Bible do češtiny. Ten nejstarší exemplář shořel v Belgii za první světové války, to je Lovaňská Bible, Lovaň, Léven, ale vznikají i další překlady biblické, a tedy Bible Starého Nového zákona a samozřejmě bohatá literatura, čili to předhusické období je dobou velké vzdělanosti. Souvisí to samozřejmě s Univerzitou Karlovou, a ne nadarmo později, když mluvím 14. 15. století, tak velmi přehnaně biskup, původně biskup a pak tedy papež Pius II., původně Enáš Silvius Piccolomini, napsal takový evropský bestseller, husité byli populární v tom dobrém i špatném smyslu, napsal českou kroniku latinsky v Itálii, když už jako byl papežem, tak tam tedy hodnotil Čechy jako sice kacíře, ale velice vzdělané, když tam je ten bonmot, že kolikrát v Čechách obyčejná venkovská žena, že zná lépe písmo než kdejaký farář v Itálii, což nemění na jeho negativním vztahu husitství nic, ale ta vzdělanost byla velká. Hus je taková špička, to jako ten Komenský. Ten nespad z nebe, tady byl jeden samý primitivové, najednou se narodil genius. Bylo desítky různých malých husů, to jsou ty předchůdci Husovi, nemusíme jmenovat, o Husovi tady zvlášť nehovoříme. Ale ještě otázka. On nepřišel z nebe, nespad z nebe. Ano, jedna otázka je ta defenestrace roku 1618, kdy byl ten zlatý řez. Ano. 1618, no. Kánon. Tak ale předcházely jiný defenestrace. Tak byla samozřejmě, byly dvě takové menší, ale ta první, ta byla ta důležitá, to bylo vlastně 1419, to je ta defenestrace, kdy vlastně na základě těch zpráv, když se to dozvěděl ten Václav IV., který se snažil o nějaký kompromis, že, který byl i nešťastný z toho upálení Husa, i když jako prostě taky prostě nedokázal tomu zabránit, tak jak známo o těch Kunraticích tady kousek od nás, od Průhonic ho ranila tedy mrtvice a věci se daly do pohybu, že, to je ta první pražská defenestrace a to je skutečně jako byl to ten impuls, ten spouštěč, jak se říká, té husitské revoluce.
My jsme někdy se tak jako po revoluci nynější demokratické se začalo říkat, že to slovo revoluce je ošklivé slovo, ale já řeknu rovnou, nejvýznamnější náš husitolog František Šmahel skutečně napsal a vydal už po revoluci v práci Husitská revoluce a já myslím, že to slovo je velmi legitimní a mně se u toho Šmahela, to už je starý teda pán, akademik, líbí to, že on právě říká, že to je i předchůdce možná i nacionalismu, ale že se tady formuje za husitství české národní vědomí, jo, česká národní identita a že to souviselo s tím husitstvím a výsledkem husitství nebyl jenom husitský král Jiří z Poděbrad, byly tam mezi tím různé občanské války a tak dále, nepodařená kruciáta z maďarského nebo uherského krále Matyáše Korvína, ale výsledkem toho bylo, že se ty Češi vzájemně tolik vraždili, když to řeknu jednoduše, že už toho začali mít plné zuby, jak ti umírnění katolíci, tak ty kališníci a výsledkem byl určitý kompromis. Na jedné straně je ta podoba takového radikálního odmítnutí násilí, to je Petr Chelčický a vznik nám oběma blízké jednoty bratrské, východní Čechy Kunval 1457, která úplně nezapadala do toho obrazu toho legálního náboženského příměří, ale byla potom tolerována i těmi kališníky, tedy tou husitskou církví. Nebyla nějak pronásledována tak masivně. A výsledkem bylo to, že v Čechách skončily tyhle ty občanské války a to husitské bouře a revoluce nakonec s náboženským mírem 1483-1485 těch letech, shodou okolností vychází Nová Bible v těchto letech a je takzvaný Kutnohorský náboženský mír 1483 a v podstatě je tady legální dvojvěří. To je, že v zemi jsou dvě náboženství, kališnické, husitské, to je předreformační a samozřejmě to katolické. Jednota bratrská byla tak na okraji, byla nelegální, ale celkem nebyla pronásledována. Ještě je třeba říci, že v tom 15. století Němci téměř 100% byli proti husitům. Jo, ale to se změnilo za reformace, kdy vznikají, samozřejmě pronikají ty reformační směry, jako je kalvinismus ze Švýcarska a zejména luteránství nebo luterství, to je stejné. Martin Luther naopak se stotožnil s Husem, říkal, že on dokončuje, co začal Hus. I jednota bratrská byla Martinu Lutherovi blízká. Takže z hlediska třeba česko-německého soupeření došlo k tomu, že většina českých Němců, v podstatě na sever od Chebu až po dnešní Liberecko a Slezsko, patřili ke stoupencům reformace, tedy luteránské, a tudíž došlo ke zblížení Čechů natolik, že některý třeba historikové, včetně Josefa Pekaře, kterého mám teda rád jinak jako čaroděje slova, se domnívali, že třeba vítězství na Bílé hoře, kdyby zvítězili protestanté, že by to ohrozilo český jazyk, českou kulturu, protože by došlo k příliš velkému zblížení těch protestantských a českých Němců, což je taky jako zajímavé tedy protestantských Čechů a Němců, což je taky zajímavý výklad a že tudíž prostě ten příklon k té takzvané románské vyšší kultuře, to je to baroko, podle Pekaře a jiných, vlastně jako té kultuře napomohl. To je pravda, nebo zabránil poněmčení, ale pravdou je taky, že to nezbavuje toto hodnocení, řekněme sympatické, kulturní, nezbavuje Habsburky z té odpovědnosti z úpadku české státnosti a potažmo i jazyka. Čili v 16. století ten mír kutnohorský, nebo ten náboženský mír tady platil. V Čechách na rozdíl od třeba Francie nebyly náboženské války, tam se vraždili katolíci a protestanti, to jsou ti takzvaní igenoti. Dokonce i v tom Švýcarsku, které tak velebíme jako vzor dokonalosti, tak byly krvavé občanské války mezi katolickými a protestantskými kantony. Tady byl mír a řekl bych, že 16. století Čechy a Morava, zejména pak se mluví o Moravě, Morava Komenského, že to tady bylo takové Švýcarsko Evropy. Pravda, trošku si Češi zavařili tím, že si zvolili Habsburka, Ferdinanda Habsburského,
Ferdinanda I., bratr císaře Karla V., nejmocnější dynastie v Evropě, ale ta volba byla zase logická. Především tady byl strach z těch Turků, muslimů, bitva u Moháče, zahynul český král a jeho tedy vlastně švagr se stal legitimním nástupcem, byl zvolen českou většinovou šlechtou, tedy husitskou nebo protestantskou. Takže to byla logická volba a navíc ten Ferdinand sliboval hory doly, všechny svobody, že udrží. Trošku si Češi naběhli, když se přidali v roce 1547 k německým luteránům ve vzpouře nebo k válce proti císaři Karlu V., než se Češi rozhoupali a nějak poslali nějaký vojáky někam, tak ti Sasové byli poraženi a Ferdinand I. toho tedy využil, aby posílil svou moc. To kladivo dopadlo hlavně na jednotu bratrskou v Čechách, která jako ztratila tady takovéto významné postavení a těžiště jednoty bratrské se přesouvá na Moravu. Totiž Čechy a Morava v 16. století to byla taková federace, to byly vlastně dva státy a tam byly jiné zákony, než třeba jako v těch Čechách. A tam bylo ještě více svobody na té Moravě, ten vliv jednoty bratrské tam byl nesmírně silný v těch podanských městech, třeba ten rod Žerotínů slavný. Takže se dá říci, že 16. století bylo zlatým věkem české kultury. A ještě mám takovej dotaz jeden. Vlastně v jednotě bratrské byly vlastně dva proudy. Jeden byl pro vzdělanost a druhý byl návrat k původní církvi. No tak vidím, církvi, že ty to máš nastudovaný, nebo ty to víš předem, nemusel si nic studovat. Ádo, ale fakt je, že prostě v tom jaksi v nadšení po té autenticitě najít to správné křesťanství, tak se hledaly různé formy a na začátku jednoty bratrské byl taková ta představa, že ta rovnost těch lidí je úplně bez ohledu třeba na to vzdělání, že důležitý je ta pracovitost, ta morálka a tak dále, ale toto tedy zhruba v tom kolem toho roku 1500, to je takový zlom, se to mění, tady se objevuje takový první velký reformátor Lukáš Pražský, který naopak vystupuje proti těm, kteří popírají vzdělanost a říká, že školy jsou v podstatě zbytečnost a tak dále. A naopak se snaží ty příslušníky jednoty sice nezbavovat je toho vztahu k té práci fyzické, ale říká, že i těm řemeslníkům a měšťanům je to vzdělání jaksi užitečné, že se tak mohou uplatnit i v tom podnikání a tak dále. A skutečně ta jednota bratrská je takovou matkou morálního, řekněme, povznesení, ale i kulturního povznesení. A ty jejich školy a ta jejich činnost potom třeba překladatelská je naprosto dominantní. I když to byla menšina, řeknu tak 5%, tak oni v těch Čechách a na Moravě byli na špičce té vzdělanosti a zejména z hlediska třeba jazykovědného, my sice tu Bibli měli od toho 14. století, ale na přelomu 16. a 17. století, to je vlastně těsně před Bílou horou, dochází, zkráceně řečeno, dochází k novému překladu Bible na základě nejen latiny, ale i řečtiny a hebrejštiny. No a vychází Bible Kralická, jo. Jednak jako těch šestidílka a poměrně nedávno se, to bylo 2014, tak to bylo vlastně 400 let taky od vydání té jedno, jako v jednom svazku byla celá ta Bible vydana. A to je vrchol i bych řekl z hlediska lingvistického, jazykového, je to vrchol české literatury z toho hlediska tedy jazykovědného a nikoliv nadarmo my nebo naši předkové obrozenci typu Josefa Jungmana vzkřísili před těmi 150-160 lety češtinu na základě jazyka jednoty bratrské. A to má třeba za nás taky to, že pokud v novém vydání, a nevadí nám nějaký
ten pravopis, takový to O a dvojité V a G se čte jako J a podobně, dále, a spřešky, tak vlastně čeština 16. století i knížky té době vydané, včetně té Bible kralické, jsou nám srozumitelné, nám, Čechům 20. století, víc než třeba Angličanům, dnešním Angličanům, knihy vydané v Anglii v 16. století, jo? Protože on ten vývoj jakoby jazykový tady ustal a ta čeština se obrodila z té, řekněme, předbělohorské doby, po 200 letech se znovu jako rodila. Něco podobného je třeba v Řecku. Jo? Mm-hmm. Tam taky vlastně ta nová řečtina vznikla z té staré řečtiny a ten jazyk dnešní také navazuje na tu řečtinu jaksi starou, takže je jim to srozumitelné. Čili v Čechách teda byla veliká vzdělanost, takže ten Komenský opět tady nějak se nevynořil z ničeho. Dokonce ty jeho různé utopické spisy měly jistou paralelu v těch dalších, jaksi v té generaci už předbělohorské. Čili on byl mimořádně nadaný, měl určité štěstí na ty sponzory a do jeho osudu právě zasáhla ta Bílá hora. Já jsem na to téma napsal takové pojednání kacířské trauma Bílé hory u Komenského. Já tam mám takový ten názor, že je to hodně kacířské, že vlastně Bílá hora umožnila Komenskému, aby se stal světovou postavou. Kdyby totiž neodešel do emigrace a nezačal psát latinsky, tak by se nestal tak evropsky proslulým a ta lekce historická z toho utrpení té Bílé hory a z té tragédie vlastně ho přiměla potom k těm názorům na to řešení evropské otázky bez válek, diplomací, na svolání té obecné porady, jo, i na zřízení tedy nějakého vědeckého, náboženského, celosvětového sněmu. A to jsou vlastně myšlenky, které, kdyby tady byl v Čechách, tak psal nějaký učebnice, česko-německo-latinský. Neříkám, že to tak by bylo. To je taková ta if history, jako historie prostě toho, to, ta nabízí ta historie jakoby alternativní, ale něco na tom je, že vlastně někdy utrpení v životě člověka i tak nadaného člověka vedlo k tomu, že ten česká kultura sice přišla od toho Komenského do emigrace, ale že mu umožnila vyrůst takovou postavu, podle mě ještě bych řekl významnější než Hus, aby se nějaký husologové na mě nezlobili. Troufnu si říci, že ještě po několika z těch letech, kdy už nebudou tištěné encyklopedie, jenom nějaké na telefonu, ano, encyklopedie elektronické, že tam jméno Komenský Comenius najdete, ale naši současníci, sportovci a různí prezidenti tam nebudou. Možná za 100, za 200 let ještě, když si někdo naklepe jméno Havel, tak by tam něco našel, nebo Masaryk, třeba i ten Hus, ale jinak tady ty naši politici a různí takové ty celebrity, nemluvím o těch sportovcích, to zanikne za pár desítek let. A ten Komenský tam v těch encyklopediích bude. A to není náhoda. A to je možná i díky tomu utrpení. A když už mluvím o té emigraci, tady samozřejmě Češi měli velké pouštění žilou. Těch emigrací za posledních 150 let bylo mnoho. Nemluvím teď o té náboženské emigraci po 30-leté válce, nebo spíš po Bílé hoře. Samozřejmě první emigrace, na kterou se zapomíná, byla sociální emigrace Čechů, hlavně do Ameriky. To je Chicago, byly Praha, pak byla Vídeň a pak Chicago. Mám dojem, že Chicago dokonce před rokem kolem 1900 počtu Čechů. Čechů byla ještě víc než Vídeň. Jo, takže Češi v Americe, a to byla sociální, to byli dělníci, jo, kteří přišli z venkova, z jižních Čech, ze západních Čech, ze středních Čech, pracovali v tom Pittsburghu, na těch jatkách, ve strojírenských závodech v Chicagu a jinde, na jatka teda Chicagu, jinde po tom středozápadě. A bez těch Čechů zase by asi skutečně nevznikla Československá republika, protože to československé lobby bylo strašně důležité pro vznik legií, pro Masaryka, pro vznik státu. To byla taková emigrace. Samozřejmě za první světové války byla taková drobná emigrace politická, to je Masaryk, Beneš, Štefánik v emigraci už byl, ten byl v Paříži. Ta emigrace, která přišla potom za druhé světové války, byla taky celkem dost citelná, ale řada lidí měla štěstí, že tu válku přežila.
a vrátila se v 45. Další velká emigrace, my jsme samá emigrace, to je bohužel, jo. 48, jasně. Já nevím ty čísla, když to ale někdo bude, já odsun, to nemám nastudovaný. Honzo, odsun Němců, 3 dobře, miliony lidí. Tak to je tak jinak, tak budou to 2 miliony asi, ale dobře, tak to byla řízená emigrace, ano. Ale by si ta politická emigrace po roce 48, já teď nevím přesně ty čísla, aby mě, nemám to nastudovaný, ale hovoří se asi o 80 tisících lidech. Pak byla emigrace po roce 68, ať už politická, nebo někdy trošku ekonomická. A pravda, která neskončila rokem 69, 68, protože z politických důvodů a různě se lidé nelegálně nebo i legálně vystěhovávali, pokud byli donuceni k vystěhování třeba STB v 70. 80. letech, ale zase to bylo asi 100 tisíc lidí. Jo. Čili já když to řeknu asi takhle, tak všechny tyto emigrace za těch posledních 150 let byly významné a nějak teda českému národu neprospěli s výjimkou těch, co šli do té Ameriky a pomohli pak Masarykovi. Ale co byla největší tragédie a největší, a na to se zapomíná, největší emigrace byla po 1620. Jednak 1620 hned uprchli po Bílý hoře ze strachu a tak dále. A 1627 se museli, nastolila se nová ústava, to se jmenuje obnovené zřízení zemské, a lidé svobodní, to je šlechta a měšťané, měli jedinou volbu. Buď se vyprodat, lacino prodat majetek, odejít do emigrace, a, nebo zůstat a ponižovat se a jasně. Přidat konvergovat. Se prostě jeden, já to nechci říkat jako prostě imperativ, jako no. Ein Reich, ein Führer, jeden král, jedna víra, přidat se tedy k panovníkovi a být panovníkovi jako po vůli ve víře. Což teda samozřejmě v době, kdy to náboženství bylo velice, velice silné, tak řada lidí odmítla, zejména Jednota bratrská byla v tomhle velice pevná. Jak když si říkal Pekař, kterého mám rád, ale taky ho můžu kritizovat, že jak si Jednota bratrská dala přednost lásce k víře před láskou k vlasti nebo k národu. To je takový bonmot. Oni prostě nechtěli to změnit. Někteří zase ti utrakvisté, ty takzvaní novoutrakvisté, to znamená ti v podstatě luteráni, tu víru změnili, byli různě ponižováni, přetvařovali se a tak dále. Ale jako možná, že to je přehnané číslo, ale ta emigrace, když vemu i ty rodinné příslušníky a tak dále, ta legální, ale i utíkali poddaní, ti utekli taky čeští poddaní z těch vesnic, to většinou to byly protestantské kraje, tak se odhaduje na 200 tisíc. Čili ani ty emigrace, světová válka první, druhá světová válka, po roce 48 ani 68, všechny ty čtyři emigrace neměly tolik jako součtu těch emigrantů, jako ta pobělohorská. A to musíme vzít v úvahu, že ten český národ měl asi 1,5 milionu obyvatel. Že jo? Z toho teda dalších půl milionu asi umřelo na základě různých těch chorob. Takže no, to byla zbylo naprostá katastrofa. V Čechách zbylo kolem 300 tisíc obyvatel. No to asi víc, možná ty Čechy. Říkají, že to většinou byly ženy. Že vlastně no jako tak možná ženy taky přežily. Samozřejmě, ale asi ta Čechy, Morava mohly mít kolem, to se nevím. To není se to přesně. No. Není statistické období, takže se budou historici o to přijít, ale jestli tam bylo po, taky se nějaký lidi narodili noví a tak dále, ale jestli někde kolem roku 1650 bylo v Čechách a na Moravě dohromady milion lidí, tak ano, je to hodně. Jo? To si myslím, že ani nebylo. No, ani nebylo a to je samozřejmě obrovský problém ekonomický, takže ať je to jak chce, tak největší pohroma v českých dějinách z hlediska ekonomického a sociálního je 30letá válka. Na tom se shodnou bez ohledu na víru. Honzo, prosím tě, co klimatické změny? Protože no, sám víš, ano, že ano. To je věc, která zasáhla ještě do tak špatné situace, ano. Hospodářské, a je to teď politické. Ty jsi teda odborník na ty různé ty cykly, astronomické ano. cykly, o kterých možná si něco řekneš, ale já zase sleduju ty geoklimatické změny, což je takové trošku moderní téma v historiografii, takže se třeba interpretuje, řeknu, zánik Římské říše a vpád barbarů za takzvanou stěhování národů trošku se svádí na velké geoklimatické změny. To znamená většinou zima a sucho, nebo nedostatek vody, jo? Takže přemnožení nebo demografická exploze třeba ve střední Asii, útok Hunů na Germány a Germánů na Řím. Spustili několik set let trvající barbarský
jako začátek středověku, který zase, my máme tady takový bonmot, všechno dobře dopadne, no tak to ono třeba, na kameru ono takhle, tedy dopadlo dobře, protože ten středověk neskončil zničením kultury, civilizace, vítězstvím Hunů a barbarů, ale skončil tím, že ti Germáni nakonec se kultivovali, přijali tu latinu, to křesťanství a vznikla Evropa, jaká je dneska, to znamená Evropa národů, jednotlivých států národních víceméně a Evropa společné křesťanské kultury. Takže ona to je taková to vize, že i z toho něco špatného bylo dobrého. Samozřejmě i třeba ty velké události v českých dějinách, včetně toho husitství a těch předchozích událostí, nebo později třeba v Německu té reformace, tak se vysvětluje různými pohromami, které byly geoklimatického původu, které způsobily hladomory a mory. V Itálii zase to byla černá smrt ve 14. století, i když to byla lokální záležitost severní Itálie, jižní Francie, tak zase tam samozřejmě, protože ty lidi byli oslabeni nějakými chorobami, hladem, nedostatkem kvalitní potravin, tak snáze podlehli tomu moru. Že? Zdravá populace nebyla, by to odolala, ale ten mor měl ta černá smrt, takzvaná takové děsivé následky. Čili vždycky tam můžou být nějaké příčiny té slabosti fyzické té populace, a což je důsledkem toho vyhladovění, ztráty odolnosti, imunity. A to jsou takové cykly, které se opakují. A dneska se na to dost jaksi klade důraz. Hovoří se třeba o 17. století jako o takzvané malé době ledové. Například jeden zase takový exempl. Vikingové osídlili, tedy v podstatě Dánové, osídlili Grónsko už počátkem 11. století. Dokonce jako tam byla populace do 14. století, ale pak přichází ta malá doba ledová a oni se tedy jakoby odstěhovali, nebo oni tam se oni se vylednili. Vylednili se. No tak samozřejmě tyhle ty, ono se to těžko v té, protože historie svým způsobem je také exaktní věda, takže tyhle ty, jak ty různé cykly, to je ta tvoje specialita astronomické, tak ty geoklimatické cykly se to těžko nějak dokazuje. Ale nedají se oddělit od sebe. Víš? Nedají se oddělit. A to znamená, že spolupracují. Je to aktuální, když hodně teda budeme moderní, nebo se snažit o takovou, tohle to není vědecký pořad, že jo, je to taková trošku jako poučení, ale bereme to snad trochu i jako s nějakou nadsázkou. Fakt je, že v současné době já bych byl i třeba trošku skeptický vůči těm voláním po takových těch globálních katastrofách, které způsobil člověk. Ono některé ty katastrofy jistě nikdo mi nechtěl dýchat zkažený vzduch a nějaký splodiny, o tom není jako žádný pochyb, ale jako zase svádět veškeré oteplování na to, že někde nějaký továrny vypouštějí kouř v Evropě, když ta Evropa je malinká, jako 5% z hlediska světa, tak asi to není úplně jednoznačné a mohly by být ještě vysvětlení v nějakých jiných cyklech. Ty jsi na to odborník, jako sluneční skvrny a tak dále, protože to oteplení a ochlazení může souviset jak s vychýlením rotace země koule, tak tedy s těmi vyzařováním slunce. Takže jako to není, že se někdo rozhod, že bude od teďka doba ledová, že jo, nebo malá doba ledová, ale ty lidé to tak jako vnímali jinak, fatalisticky nebo nábožensky, brali to jako jistým způsobem i včetně toho Komenského, já se mu nemůžu nějak divit, nebo se mu posmívat těm lidem, že když viděli nějakou kometu, nebo se objevila nova tady nad Prahou za Rudolfa II., že v tom nemohli vidět, nebo nemohli nevidět i nějaké znamení. Že jo? Takže ono... Vem si, že dokonce proběhlo dvakrát zatmění slunce v Praze před upálením mistra Jana. Dokonce se prý čekalo na to upálení, až to proběhne tady tou kacířskou zemí. A tím jsme si vyčerpali úplné zatmění až do roku asi 2160, statisticky, protože tehdy proběhlo dvakrát, nečekaně.
A musím říct, že jako i Johannes Kepler byl vlastně v době těch událostí vlastně bitvy na Bílé hoře v Praze, protože například s tím vojskem doputoval nějaký pan Descartes. Jo? No, tak. A prostě on se chtěl setkat s Keplerem, no tak šel s tou armádou, přišel do Prahy, vůbec nikde nebojoval a utíkal za Keplerem. Tak já tedy takhle. Já, to vím jistě, to se já zachovalo. Já cítím, že čas pokročil a já teď jako tak trošku samozřejmě do té moderace vstoupím, že zase se vrátím k té Bílé hoře. Pojďme zpátky k tématu, ano. Takže řekněme, že jsme se sešli hlavně, nebudeme tady líčit bitvu na Bílé hoře, já jenom řeknu zase pro posluchače, to ví, že žádná evropská bitva neproběhla tak krátce s tak daleko sáhlými důsledky. Aby se bojovalo 2 hodiny, to jsou ty, tak se říká někdy s žertem, slavné porážky českého národa. Nebudeme samozřejmě hovořit o tom, jestli tam bojovali Češi proti Němcům, což není pravda. Oni to byli žoldnéři. Na straně císařské samozřejmě bylo víc těch Němců, ale na straně české bylo zase víc těch českých hovořících vojáků. Ale ne, že by tam nebyli Němci, nebo mezi těmi veliteli byli taky Němci, nebo německy hovořící. Takže v každém případě žádná bitva nezasáhla do dějin na dlouhá staletí. Nebudeme tady líčit ty události, které se odehrály na Bělohorské pláni 8. listopadu 1620. Loni bohužel vzhledem k pandemii to tam, tak jak už jsem říkal, vyšuměl. Máme tady to výročí těch 400 let. Já bych samozřejmě mohl teda hovořit tady půl hodiny, obtěžovat posluchače detaily, které si můžou najít. Poprava 27 českých pánů. Je to 21. června 1621. Bylo to opravdu krvavé divadlo a pomsta toho jaksi fanatického Habsburka Ferdinanda II. Mělo to být i varování pro Valdštejna, jak s ním asi jednou zatočí, který byl podněcován takovými fanatickými jezuity. Tehdy fanatickými jezuity, že je třeba vymítit definitivně, takzvaně vyřešit, jak se říkalo v jisté germánské moderní jaksi ideologii Endlösung, konečné řešení české, tedy husitské otázky. Je tedy pravda, zase se to někdy zlehčuje, že to bylo jinak, jako všechno je jinak. Ono, těch 27 pánů nebylo 27 pánů, bylo to 27 představitelů toho stavovského odboje. Byli mezi nimi i někteří Němci, ale to byla nepatrná menšina. Naprostá většina z nich byli etničtí Češi a i ten Němec nejstarší, ten Jáchym Ondřej Šlik, i ten uměl, tedy ten z Krušný hor, i ten uměl jako česky, tak nějak obstojně. Těch pánů ve smyslu, u nás v Čechách byl pán nejvyšší stupeň aristokracie, tak tam byly 3. Jo? Pak tam bylo 7 rytířů, to byl 2. stupeň šlechtický, to je dohromady 10 a 17 měšťanů. Všichni tedy byli sťati, 3 byli oběšeni, takže 24 sťali. Paradoxně ten Jan Bydlář, ten kat byl sám taky evangelík, tedy protestant. A ty její hlavy byly vyvěšeny na věži staroměstské radnice, pardon, staroměstské radnice, mostecké věže, ano. Staroměstské mostecké věže a tam visely až do roku 1631, kdy Sasové luteráni dobili Prahu a pietně ty hlavy sundali. Akorát ten Jáchym Ondřej měl to privilegium, že příbuzní orodovali za jeho hlavu, tak ho dali mu hlavu příbuzným. Dva pak měšťané, jeden byl z Kutné hory a jeden z Žatce, tak ty hlavy zase tam vyvěsili na radnici v Žatci a v Kutné hoře. Takže ty popravy byly různým způsobem, že ho známe, neznámý je ten Jan Jesenius, což byla erbovní šlechta, ty měšťané vždycky měli nějaký erb, to bylo taková jako lepší měšťané. A známý je Jan Jesenius, Slovák, který ještě měl tedy to privilegium v uvozovkách kruté smrti, že mu vyřízli zaživa jazyk. Ale to tady nebudeme nějak popisovat, kolik bylo těch pánů nebo nebylo. Bylo to tedy opravdu hrůzné divadlo. A už v emigraci vznikaly spisy o mučednicích, mučednici koruny české, emigrant Rozácius Hořovský a také Komenský v emigraci toto téma jaksi propagoval a napsal sám se ve spolupracovníky jak český, tak latinský
text nebo latinskou mutaci spisu o pronásledování církve české, tím myslel těch evangelíků. Psal to proto, aby ovlivnil mírové jednání, které nakonec dopadly v neprospěch Čechů 1648, takže té emigraci ani tomu Komenskému se nepodařilo jako ten zvrátit běh dějin. Problém je ten základní, že Čechy byly jedinou zemí za 30leté války, která nějak dopadla, víceméně, když to řeknu, jistým kompromisem, kde ti Habsburkové uchovali to své panství i tedy to náboženství, které bylo v tom obnoveném zřízení zemském jaksi prohlášeno jediné dovolené katolické ostatně emigrovat, a že jediné této zemi došlo tak masové změně smýšlení obyvatel, protože 90% přibližně byli evangelíci, potomci husitů, protestanti, jednota bratrská, a 10% byla zámožná katolická vysoká šlechta a částečně některá města, jako byla třeba Plzeň katolická. Ale v zásadě, jestliže se u 90% lidí změní ta víra, tak není divu, že jaksi ta víra potom katolická tady nebyla tak silná. Samozřejmě byla procesí a stavěly se poutní kapličky a tak dále, ale v tom 19. století se ukázala ta pravda, že ani ta šlechta, která se stala spíš rakousko-vídeňskou šlechtou, i když tam byli původem Češi, Lubkovicové, Černínové, a hlavně prostě to fatální spojení, jak se tomu říká, trůnu a oltáře pro Habsburky, vedlo k tomu, že vlastně ten národ nemá svou šlechtu, jako mají Irové a jako mají nebo měli Poláci, která bojovala i v různých povstáních, tu proti Angličanům, tu proti Rusům, nebo těm Habsburkům, nebo Prusům, Němcům tedy, jako v Polsku. A v podstatě to znovu zrození českého národa je navzdory katolické církvi. Je pravda, že byli vynikající vlasteneční kněží. Bohuslav Balbý, nejznámější. V Plzni máme jistého tedy Josefa Františka Smetanu, bratranec Bedřicha Smetany, který byl vlastenec, psal česky, chválil husity, katolický kněz, byl proti Němcům a chválil Rusy třeba v Krymské válce, ačkoliv byl katolík. A to, takových je výjimek víc, ale byly to takové spíš výjimky, ale ta oficiální hierarchie byla taková provídeňská. A jestliže jsme zažili ten výbuch toho národního obrození v souvislosti až s tím Josefem II., tak je to proto, že do té doby vlastně ta germanizace tady byla pozvolná. Český jazyk byl považován některými i jezuity, i českými za kacířský, pálily se kacířské knihy, prakticky byly české, tak byly odsouzeny k zániku. Česká literatura se nerozvíjela, jenom nějaký náboženský básničky a nějaký modlitební knížky. A v podstatě paradoxní zase je, že určitý pokrok, který nastal v těch českých dějinách a v té české vzdělanosti, pokrok vzdělanostní a i civilizační, je i spojen s tím osvícenstvím Josefa II. Připomínám 1780 až 1790. Ono to začalo už předtím, když se stal císařem 1765, i proti vůli Marie Terezie. On moc katolický nebyl, jak bylo, byl katolík, ale takový vlažný. Zrušil jezuitský řád. No, on je nezrušil, ale přivítal to zrušení. Ano. To zrušil papež, ale byl prostě odpůrce jako vlády církve. Takže zrušil kláštery, nejenom, že je neměl rád, ale že mu přišly neužitečné, zbytečné, některé nechal. A samozřejmě v tom ale racionalismu byl i určitý prvek pozitivní, odstranění nevolnictví, jo, náboženský útlak považovala za chybu, čili zavedl 1781 náboženskou svobodu, byť úplně ne celou, ale byl to veliký pokrok, uvolnil cenzuru, ale na druhé straně prosazoval germanizaci. Ale předtím ta germanizace byla taková plynulá. Jo. Tady on řekl, že bude jeden stát, jeden jazyk, jenom ty základní školy triviální budou české, a tím vyvolal obrovský protitlak. Myslím, že i třeba v tom románu F.L. Věk, což je geniální, nejlepší román podle mě, Jiráskův, a zejména ten seriál v mém mladém věku,
režiséra Filipa na mě hrozně zapůsobil, skvělým Radoslav Brzobohatý, tak ten vystihoval přesně tu dobu, ten rozpor mezi osvícenstvím a mezi tím národním hnutím, takže vlastně proti tomu Josefu II. Byli lidé, kteří byli často proti rozumným věcem, ale zároveň jako proti té germanizaci. Je to takový propletenec, ale zase přichází doba, to osvícenství najednou to využili lidé, jako byli právě ta družina třeba toho, takový třeba profesor Pelcel, nebo byl ten známý herec Tám a tak dále. A oni najednou povolili ty otěže a to přišlo mně to jak 60. léta za socialismu. Mm-hmm. Najednou, kde se vzal, tu se vzal, vyšel Komenského Labirint světa. Vyšel třeba další teda spisy, jako prostě ty jeho útěšné spisy v češtině. A to byla jako najednou takový průlom do toho tabu, protože to byl arci nepřítel státu. A jenom jezuité kdysi dávno vydali Janua Linguarum, čili jazykovou učebnici, a ještě tam nenapsali, že to je od Komenského. Takže v podstatě najednou ten Komenský se tady taky objevil, ale zase přišla najednou změna. Francouzská revoluce, 1789, 90. léta, Napoleon, a najednou je strach z toho osvícenství a ten František císař, to znamená ten synovec, že jo, Josefa II. Už dává tedy zpátečku, nastupuje éra Metternichova, Metternichův absolutismus, a najednou zákaz, Komenský se přestává vydávat, vyšel ještě v roce 1815 Labirint, pak přiznali, že to byla veliká chyba, že to cenzura pustila. A když jsme u toho Komenského, do roku 1848 vůbec od něj nic nevyšlo. To je ale doba, kdy už se jako ta lavina nedá zastavit. To už je tady Palacký, Jungmann, Žafařík, tato generace. A zase ten rok 1848, jak ve vztahu k té minulosti, k husitství, a i tedy k tomu Komenskému, je průlom zásadní, protože se objevují i ty spisy jako kšaft Jednoty bratrské od Komenského, který je velice politicky výbušný. I když zase to po roce 1848 zase z Komenský zaniklo, byl zaražen, tak teprve po 1867 je, dá se říct, politická svoboda aspoň částečná a mohou vycházet i Komenského spisy a už prostě se ta emancipace, to je ten konec toho národní obrození, už se to nedá zastavit a v té době připomínám Česká univerzita 1882, Česká gymnázia a ta vzdělanost českého národa i ta orientace na západní Evropu, na francouzskou, americkou kulturu, to už je generace Masaryka, boj o rukopisy, taková ta už přestává se s takovým tím vlastenčením patetickým, jasně, kritika těch rukopisů. My jsme mladý národ a nepotřebujeme si vymýšlet nějaké báchorky, aby jsme ukázali, že jsme na rovinu nebo lepší než ty Němci. A to je prostě už takový ten zlom, ale pořád jako vyhráno nebylo, protože třeba, a to je to, proč ty Habsburkové to jako v podstatě v českém národě projeli, proč ztratili tu sympatii. Je to maličkost, ale v roce 1892 nám to přijde dneska jako fraška. Vídeňské ministerstvo školství zakázalo oslavy Komenského na českých školách. Představ si to, že tak všude visí obrazy Komenského bysty a oni zakázali oslavy Komenského, protože se jim zdál politicky nebezpečný. 1892. A abych řekl pravdu, ani katolická církev se nevyznamenala, když oslavovali, nebo chtěli oslavovat moravští učitele Komenského, chtěli mu postavit moravští učitele a čeští učitele, to byli ti obrozenci učitelé. Jo. A tak chtěli postavit sochu v Nivnici, tak ta socha musela být odstraněna, protože po bláznění sedláci, tam nějaký ty Slováci, moravští s vidlem a pan farář je pobouřil, že to je nějaký kacíř, tak šli na Komenského a oni tu sochu museli přenést do Uherského Brodu, jo, tuhle tu sochu. Takže a pak tebe dodatečně kdysi později v budoucnosti zase přišla do té Nivnice, tam pak je nová socha od Vincence Makovského. Čili je to taková trošku paradoxní, já jsem tě říct, taková někdy události paradoxní, směšné. A to je i odpověď na to, proč jako zase
bychom neměli nějak strašně velebit ty Habsburky a toho France Josefa. Udělalo se hrozně dobrého, ale spíš si to jako ten národ vydobil sám. Často se třeba říká, dobře, postavilo se Národní divadlo a Franz Josef na to přispěl taky. No samozřejmě přispěl, ale většinou na to vybrali si Češi sami a pochopitelně i, dejme tomu, při stavbě Národního muzea to bylo jaksi podobné. Pochopitelně tady do toho přichází určité spory politické, spory o Husa, o Žižko, o Komenského a je třeba říci, že řada aristokratů česko-německých měla velké výhrady k Husovi i ke Komenskému, protože byl proti Habsburský a zejména k Žižkovi taky, jako že třeba dědeček našeho knížete, nebo knížete, knížecí tituly nemáme od první republiky, tak máme na mysli teda politika Schwarzenberga, tak jeho dědeček byl proti tomu, aby třeba byla Husova bysta na Národním muzeu, že jo? Nebo nedej bože Žižku teda označil za loupežníka. No možná, že ten Žižka byl do jisté míry loupežník, ale to byli všichni ti rytíři nebo v tom středověku. To jako to je vždycky to hodnocení třeba těch křižáků, hodnocení těch husitů nebo zase těch křižáků proti husitům. To se nedá takto říct. A když se třeba řekne, já mám zkušenost třeba i ve výuce se studenty, ano, co dostanou do debat, když se třeba řekne, že husité byli vrazi, loupežníci, někdo to takhle napíše, má na to právo, nikdo ho za to nezavře. Dobře, tak takhle to může vidět, nebo že dali upálit někde v kostele lidi, ale já vždycky říkám jednu historku, když byla druhá křížová výprava 1421, která skončila neslavně do severozápadních Čech, do Žatecko, které bylo vyvražděno české obyvatelstvo, tam pak začíná určité poněmčení už v 15. století, to je ta oblast Libočany, Žatec, Podbořany, tak ta křižácká armáda složená většinou z německy hovořících vojáků, kteří tam byli naverbováni někde v Poríní a kde v Sasku, no tak oni vlastně nevěděli, jaký jsou nepřátelé. Podobná historka je třeba v křižových výpravách proti Albigenským ve Francii ve 13. století. A oni prostě měli instrukce asi takový, že kdo tam mluví česky, tak je kacíř, takže ho mají zabít, zavraždit, popravit, že jo, zlikvidovat celý vesnice. No a když se jim tom zdálo těm některým těm křižákům jako jakoby špatné, nebo že přece jenom jako to vraždění je nad zahranou, jak se říká, nebo nesmyslné, tak prostě ten nějaký ten politruk té výpravy, to ten papežský legát, to byli takový politruci, ty měli vysvětlit, jak to je, za co vlastně bojují, tak jim říkal, že aby si s tím nedělali starosti, to podobně jako tohle, ta historka se pravda říká i u těch Albigenských, že už ty mrtví si Pán Bůh přebere na tom onom světě, že jako jestli tam popraví někoho nevinného, ať si s tím nedělají starost, Pán Bůh už je spravedlivý a ten už potom na onom světě řekne, tenhle ten patří sem, nebo ten patří tam nahoru, nebo patří dolů. Takže to jako řeknu, ty křižáci řádili taky, nemluví o takovém tom masovém vraždění v Kutné Hoře, kdy házeli do šachet, takže jakmile se dostaneme do toho kolotoče těchto těch výčitek, tak to nebere konce, protože to násilí ty války doprovází a vojáci bojovali za nějakou ideu, ale zároveň taky třeba, aby se uživili, takže že husité napadali území u sousedů a brali jim prostě potraviny, no tak to bylo válčení té doby. Jo, a 30letá válka, když jsme u toho, hodně se hovoří o těch Švédech, že na co nám tady ukradli, to je hodně pravdy na tom. Ta Kristýna si to nechala odvést, tedy v tom roce 1648. Ale oni to nebyli jenom Švédové. Oni zabíjeli i ti Sasové, i ti císařští. Já bych řekl, že ta válka je nemilosrdná a zejména 30letá válka v posledních 20 letech byla nesmírně krvavá a asi těm sedlákům bylo úplně jedno, jestli tam vraždí Švédové nebo nějaký Němci. Jo. Je no. Pravda, že už je 400 let od té doby. Uplynulo, no. Musíme se na ty velké všechny cykly 400 letech se posouvají. To znamená, že pojďme teda ještě, jestli bys mohl na závěr říct,
Ty samozřejmě učíš na univerzitě, máš reakci se studentama. Ano, učím právě ten raný novověk, jsem učitel. A co by si řekl k té nové generaci, která tady vlastně teď po nás přichází? Protože my jsme lidé, kteří máme na to určitý tradiční náhled. A ta generace, která přichází, třeba já v rodině, řeknu o těch, ty děti jsou od 36 až po úplně ty nejmenší, tak oni v podstatě mají problém i v těch novodobých dějinách vlastně odlišit od sebe, bych řekl, komunismus a fašismus, natož se zabývat nějakou Bílou horou. Teď druhá věc je, když si vezmeš sociální podmínky v současnosti a v té minulosti, my jsme se vlastně dostali někam, kde vlastně jsme si jakoby tím utrpením, určitým jako národ, vykoupili svoji budoucnost. Jo. No, já je myslím, to pravda, už jsme si to i naši vytrpěli. Tradiční nepřátelé se stali našimi přáteli. Já no, myslím, je to tak, já jsem samozřejmě pro, jako takové celkově bych řekl, jsem pro to smíření, že jo, to, a odpuštění. Jako něco na tom je, že jo, to smíření, měly by ty národy se nějak smířit, přiznat si třeba i tu svou nějakou vinu, že jo, nakonec, když to řeknu za vztahu k Němcům, tak mně se líbí ten Palackého výrok, parafráze, že ty česko-německé vztahy nebo české dějiny, že je to takové stýkání a potýkání s Němci. Bylo to dobré i to špatné, že jo, takže já samozřejmě jako Čech si řeknu, že jsme těm Němcům taky třeba v lečem ublížili, i když bych řekl třeba zase, že je víc tedy toho utrpení ze strany Němců, jako i v té druhé světové válce, včetně těch různých plánů, které se neuskutečnily na tu likvidaci českého národa, zaplať pánbu. A řekl bych, že pokud vím to Německo dnešní, že přece jenom je jiné a že upřímně řečeno, oni jako skutečně tam ta denacifikace proběhla hluboce, neříkám, že jsou dokonalí, ale prostě řekl bych, že s nimi nějaké problémy bych v nich neviděl a je dobře, že s tímto mocným sousedem, který nám jakoby hodně ublížil, že máme docela dobré vztahy a to je jaksi dobrá věc i v rámci třeba té idei té evropské jednoty, kterou já nezavrhuju, ale samozřejmě vidím i v roli určitých kritiků dnešní i toho Komenského, vidím tak, že Evropa měla být tou federací těch států, že Komenský ano. Navrhoval jednu nějakou poradu evropskou, ale v každé státě nebo zemi by měl být ještě další takový poradní sbor, poradní sbor, koncil náboženský, vědecký, takže to nebylo nějaká centrála, která bude nařizovat všem. No a myslím si, že tady je jisté poučení. Máme jeden jazyk hezký, který používáme, to je to základní dědictví. Ty předkové nám nechali nějaké památky, ať už z té doby středověké nebo té pobělohorské, které obdivujeme, máme je, máme krásnou krajinu a to dědictví je i ta velká vzdělanost. To bychom si měli, jako, aby si to ty lidi uvědomili, že já, lidi obdivují Ameriku, ale já jsem viděl v Ameriku takovou i primitivní. Jo. Viděl jsem, nemluvím o nějakých arabských zemích, ale tady je velká vzdělanost. Co tady vychází knížek? Já jsem jako i za komunismu si pamatuju, když jsem se dostal po dlouhé době do Anglie, tak mě nechtěli věřit, že když tady byly vystaveny korunovační klenoty, to bylo v roce 1978, výročí Karla IV., že lidi stáli přes noc frontu na hradě, aby viděli korunovační klenoty. A že se tady vydávají v nákladech statisícových knížky, jako je třeba Kosmova kronika, jo, v edice Národní minulost, to bylo nakladatelství Svoboda, kde vyšly vlastně v těch 80. letech všechny kroniky české, jako, které by dneska vůbec nevyšly, jo, protože na to by nebyly peníze, nebyly by na to nějaký granty. Takže to je samozřejmě velice, velice důležité, že ta vzdělanost tady je. Stále mně sympatické je, že vychází spousta knížek, které snad i ty mladí lidi čtou. Nakonec i já nejsem proti nějakému zjednodušení třeba dějiny formou komiksů, někdy to je taková zábava, legrace. I to je forma propagace té minulosti, ale to je ten rozdíl trošku mezi takovým tím vlastenectvím, trošku s nadhledem tolerantním a mezi nějakým fanatickým nacionalismem, který prostě odmítá ty cizí věci. A člověk, i ten mladý člověk by měl vidět, nebo ty ho by měli, to je samozřejmě teorie, ty učitelé by měli být osvíceni a vést ho k určitému názoru, nevnucovat jim jeden názor,
zavrhnout jeden a teď jim začat říkat nějaký nesmysl, zase, že to je jinak, jak to bylo, že jo. Takže to zase, měli by i na některé události se nahlížet z různých úhlů, jo. Já si myslím, že ty dějiny i u toho národa našeho jsou plastické a jsou více barevné, že nelze to vidět všechno černobíle. A mě tedy vadí vždycky to černobílé podání a mně se líbí třeba u toho Komenského, pro mě je to takový určitý vzor, že on dokázal i svoje určité omily jako přiznat a změnit i své názory, že prostě pochopil pod vlivem okolností, že třeba ta válka, kterou on taky vlastně podporoval, že jo, že vlastně není řešení. A že je nesmyslná. Že je nesmyslná, že se to musí nějakým jiným způsobem, nějakou poradou. Je to utopie, ale hrozně krásná, taky tedy nějak jako udělat. Takže měli bychom si vážit toho, co tady předkové nám zanechali, ať už v hmotném, ale i v tom duchovním, jo, duchovním smyslu a nezahazovat, nebourat prostě všechno a neříkat, že ta minulost je špatná a že ji nahradíme nějakými novými výmysly, to určitě ne a myslím, že k tomu ani nedojde. A měli bychom si vážit toho, což málo lidí vidí, že se nám málo lidí to ví, že se nám daří dobře a že jako máme i takovou tu svobodu, jo. Lidi se nemusí bát dneska něco říkat, bože, tak já vím, že já to sám nepěstuju, ty Facebooky, že jsou různé nenávistné výroky a podobně, ale jako nikdo nikoho nezavře, když řekne nějakou špatnou věc, třeba i o tom Komenského nebo o těch husitech, ale to neznamená, že jako nebudeme stát třeba za svými názory, řekneme dobře, ale proč si myslíte, že to bylo špatný nebo jenom špatný, kdy to přineslo něco taky dobrého, že jo. A i to náboženství taky může, pokud je kultivovaný, něco tedy toho člověka obohatit, není to jenom o nějakém fanatismu a dogmatismu, jak se to někdy takhle interpretuje u takových těch pokrokářů dnešních, že jo. To je jako to barevné vidění světa strašně důležité a jistý nadhled a tolerance. To mě i naučil Komenský, já bych řekl, že to je... Já ti, Honzo, moc děkuju, myslím, za ta slova, protože si obohatil nás zase o to, ten úhel historika je vždycky velmi zajímavý, no. Protože zvláště v době, kdy teď se nesmělo nic, no, tak si myslím, že mluvit o svobodě je trochu troufalé. Na druhou stranu si myslím, že právě to je ta největší cena, kterou získali. Osobní svobodu a dokonce to, co si můžeš dovolit v Čechách, ve určitým způsobu vyjadřování života, to se nikde jinde nemůže stát. To nemůže, určitě. Máme tady nejkrásnější ženy. Ano, to je taky pravda. Které jsme zdědili, jak se říká, z minulosti, protože všechny národy, které přecházely, tak vždycky obohatily. A tím jsme národně nezdegenerovali díky lásce. Ano. Jo, jo. A potom druhá věc je, možná by bylo dobré zakončit slovy Jednoty bratrského. Já bych tady takhle cinknul. Omnia sponte fluat, absit violencia rebus. Nech vše samo od sebe plyne, ni žádného násilí. A přátelé, nezapomeňte. Všechno dobře dopadne. Ano!